vole. Kdyby tam nebyl Pešán, vole, jak jsme, vole, minimálně na třetím místě, vole. Jo, hrdky mi dal od začátku, vole. Je to pro serem, vole, my už na to nemáme, vole. Tak takhle přesně, ne, vole, vůbec, absolutně ne. Vůbec, ani takhle nekoukej, vole, ne. Jinak čus, vítám tě na mém kanálu, ale bohužel jsme to neuhráli, 1-0 jsme prohráli a... tak strašně smutný jsem z toho byl, i teď jsem strašně moc smutný. Takže se jdem mrknout na to, jak to mělo dopadnout. Hlavně přebírám roli Pešána, vůbec se nic nenadával nic, prostě jsme neměli to štěstíčko, no. A teď jdem vyhrát, protože takhle to prostě mělo skončit. Hi everyone, I'm James Cebulski. Down at ice level is Ray Ferraro, and we are amped up to bring you what should be a dandy matchup here this evening. Ray, how special is it to don the colors of your country? I got to do it 4 times, James. Some of the most proud moments of my career. Opět máme uráčka, všechno krejčí, takže krejčí na buly. Tak, Češi zase nevyhráli buly, jako proti Finům v televizi. A vypíchnutí, tak ty vole, bylo vypíchnutí a jedem. Útočná formace založená. A střídalo! Hnedka po pár minutkách, po pár sekundách Češi vedou nad Finskem 1-0. Mua, David Krejčí. Vůbec se s tím nesral nic, takhle to tam mělo padnout do rušku, do levýho rušku, hnedka, vole. Teda odejmeme do levýho, od brankáře do pravýho. Krásná práce. Vůbec, zkusil to, prostřelil. Nádhera. Jedeme dál. Ale ty bule nám fakt nejdou. A odebrání puku, Jdem na to, chlapi, jde dopředu. Házování před to, a před bránu, nic. Vypíchnutí puku. Nevstupit ten offside, jsem v offside, kurva, to by mohlo nastat, vole, puk. Paráda, všechno dopadlo dobře, jak to všechno šlo. Všechno je čistě a jede sám na bránu. A netrefil, dopak to byl Voráček nebo kdo? Ty, no jo, to byl Voráček, Voráz. Kapitán týmu. Je čas. Nečas na buly. Ale fakt ty bule nám nejdou. A to nevadí, Česko vede 1-0. Si myslím, že Finsko si ještě ani nevytřelo na moji bránu. Máme puk. Nahrávka, rychlá střela. Ještě dorážka, jaká? Nic nebude z toho, nic nebude. Oh. Češi odehráli cca 7 minut a vedu nad Finskem 1-0. Bule, rychlá bule, a prostě bule se nedaří. Kubalík. Paráda. Kubalík mu do toho jen tak vstoupil. Nahození za bránou, po mantinelu, odebrání puku čistě. A nechápu, jedeme. Nahrávka, Kubalík, vypíhnutí puku, přihrávka. Sa na bránu, tohle nechceš? Ne! A Finové bomba, pane bože! Bylo tam vidět trošku toho polevení z české strany, takže tohle si zasloužil Češi. Ale to nevadí vůbec.
To si děláš srandu. Tak a jede. Česko jede. Oh! Vzadu. A Gudas nás... Ta byla taková nebezpečná, hnusná, tečovaná. Ale Fini dorovnali 1-0 nad Čechama. Vůbec nevadí, máme teprve první třetinku. Vzadu. Přihrávka. Ty vogo. Jajajaj. Tak pojď nečas na Bully, mohli bychom konečně už vyhrát Bully. Yes, Bully je naše. Komu? Dobrý, tohle je naše. A jedem. Paráda, kaše. Dává! Ne, to má vyhrávka! Oh shit. Here's a chance, a 2-on-1. Penalty coming up as the whistle stops the play. Ojajajajajaj. Tak a máme tady první finskou přesilovku. Polák se trošku nechal, vole, unést. Ale zachránil možná gol, protože by si přihráli a bylo by to pěkně do prázdný. Takže Češi mají první přesilovku, teda... Nemají první, Finsko má první přesilovku a Češi musí pěkně... zachraňovat toto, ale my dáme v oslabení, já to vidím, my to dáme v oslabení. A je to tady, Česko zatím zvládá tuhle přesilovku na jedničku. Oh my god! Dead center, excellent save. Moves it quickly over to Kipney. Czech Republic's got the puck along the wall. And they can't convert on the play. Ty vogo, v oslabení se vůbec toho Češi nebojí. A je tam gól! A 2-1! Češi vedou nad Finskem 2-1! Nevím, kdo dává gól, podíváme se. Boráček. Ten Boráček nám tam asi chyběl. Kurňa! Letos. Ten přidával asistenci, pěkný. Vůbec nevím, jestli jsme to ještě stihli v oslabení. Asi ne. Takže už to bylo ve fullu. Takže Češi zvládli oslabení úplně na jedničku. A jedem. A to byl a jeden, 3-1 nad Firni. Nad Firma Češi vedou. Filip Hronek. Nepochybuju. Tohle mistrovství pěkně válel, takže žádný stres. Ty vole. A to máme pořád první třetinu. Zablokovaná a ta by tam byla. Nebezpečný. Ale ještě není zápas u konce, když to všichni víme. Bohužel jsem trošku neunes své nervy a... nebo unešení. A bude tam faulík, takže na začátku druhé třetiny budeme v oslabení, Češi budou v oslabení a Fini budou mít další přesilovku. Přesilovou hru, tak snad neproměněj a uvidíme. Kričí na Bully, paráda. A vyhodíme radši v pohodě vyhodíme. Tak jdem na to, Šimek, pojď, Šimku. Pěkně. Tak,
Tak, no. Tak pojď Poláku, ukáž, jakou máš obranu. Pěkně, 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 pěkně. Už je 50 sekund do oslabení České republiky, českého týmu. James Sabalski, Ray Ferraro with you here in the early going of this period. Team Czech Republic's got a two-goal lead. They'd love to build on it. Přesně tak, zatím vedeme. Tohle se nepovedlo! Pěkný pa... Ne, proč rozehráš ty blbečku? Ne! Oh my god! Tak tohle bylo tak tak. A jeď, Paláte, jeď, jeď, jeď. Blbá přihrávka, zas blbá přihrávka, kluci, ty vůbec si neumíte přihrávat. Tam tomu trošku nerozumělo. Well, the penalty killers can go back to the bench knowing they did their job. Score remains the same as it was when that penalty was taken. Right in the slot! Stick save by Riddick! Oh my god! To get out and aggressive to make that save. Finland's looking to convert on some of these chances. They've had plenty of opportunities, but have been snake bitten thus far. Puck picked up by Ristolainen. Oh, Hronek. Hronek vystřeluje. Kašere, Kašere se na bránu. Ne, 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 sebrali mu to ty parchanti. Vůbec nevadí, Česko furt vede nad Finskem 3-1. A fauliky tady máme. A dneska uvidíme první přesilovou hru ze strany České republiky, českého týmu. Tak se jdeme na to podívat, jestli Česká republika, český tým promění tuhle šanci dvou minutovou. To si dělají prdel, ne? To si dělají prdel. Jeď! To se jim moc nepovedlo. Team Czech Republic's moving it into the offensive end. Cuts into the paint. Gets into rušku. Tak zatím to vypadá, že Česká republika nic moc má přes slovečku. Pěkný zachycení. Odebrání puku na jedničku. Paráda a jedem, jedem, jedem. Ještě máme přes slovečku 7 sekund. Nahrávka a jde gol! A Češi vedou na Finskem 4-1. 4-1, paráda, a gol dává David Krejčí. Ten nám tam taky chyběl, jak vidíme. Tak jdem na to, paráda, parádička. A co do prdele, máme Hertla, ten bohužel nebyl na dnešním mistrovství, nebo na dnešním, na letošním. Tak, to, tak trošku ti vole ty agresivnosti. Nazdár, odebrání puku hnedka. To vypadá dobře. Nahrávka před bránou. Nazdár! Pěkný sundání. Pěkný, pěkný sundáníčko. Podíváme se na to ještě jednou. Takhle na ně, takhle na Finy. Chytil to, vychytí. And that shot dies in traffic. Scooped up along the wall. Pěkná přihrávka na bránu. Brána přihrává. A chytil, bohužel nedal svůj gól. Je vůbec nevadí. A Finsko se dostává. Tak teďka pěkně bylo zablokování střely. Záchaza. A jede, jede, jede. Přihrávka před bránu. A nikdo si tu přihrávku nespracoval. Pane bože. Pěkně odebrání puku. Vrána. A Vrána zase jede. Vrána nemá moc ty síly. A do růžku si... A Vrána si to zkusil do růžku. Neměl moc síly. Ach bože. Ale furt je
Stav 4-1. Česká republika vede nad Finskou republikou. Takže žádný stres. Vlastně Češi už můžou jen bránit. Dej jim vlastně... Co to jde? Quick feed to Kasha. Passes right to the front and that's picked off. Finland's got it in their own zone. Moves it to Filppula. Ježiš. Tak mu to vemte. Czech Republic's gonna play the puck from behind the cage. Pucks it away here in the neutral zone. Takes the feed. Střela, nic moc. Další střela, pojďte! A Rask chytl. Rask? Oh my god! Ne. Paráda, nic se z toho nestalo. Pěkná přihrávka. Přihrávka. Zablokovaná střela. Pastrňáka tady máme, ale ten se zatím moc neukázal. Vystřelím rychle. Takže po druhé třetině Češi nad Finskem vedou 4-1. Podíváme se na statistiky. Střely. Finsko má 15, Češi 14. Osobní souboje 10-5. Doba v útoku 4-46. A Finsko 3-29. Přihrávky. Česká republika má 69%. Což Finsko má 93%. Trošku... Tam je něco špatně. A jinak přesilové trestné minuty. Česká republika seděla 4 minuty na trestný, což Finsko jen 2 minuty. Tak jdeme na to. A jdeme na to. Krejčina Bully. Krejčina vyhrává Bully jako vždycky. Nevím, ty vogo. Bully nejsou. Moje nejlepší stránka. Jaj, tady to bude zakázané uvolnění. Nestíháme to. Ale ještě nesmíme zahazovat obranu, protože Finsko se může klidně sebrat. Tak jedem. Přihrávka! Nestihl zpracovat tuhle přihrávku, protože by to bylo už 5-1. Bohužel. Ale tak co, jo? Z toho se neposerem. Pěkný bolíček, pěkný. A jeď. Přihrávka. Finland's moving it up the ice. Finland's got the puck inside the defensive zone. Polák udělá, neudělá ho. Pěkný skočení do přihrávky, jinak by to byla gólová šance. Jaj. Šimek odebere puk úplně na jedničku. A jdem si vystřelit. Do růžku. A jdem další gól! 5-1. Češi vedou nad Finskem 5-1. David Pastrňák. Pastrasta, kurva, do píči. Takže tak to mělo být. Paráda. 5-1. Žádný stresy. 5-1 Češi vedou. Tak kde je ten problém, chlapi? Ne, blbá, přihrávka. Tak to už, ty kokos. Přihrávka před bránu. A gól! Češi vedou nad Finskem 6-1.
a šestýho gólu se nám ujal do jiné než Radek Faxa. Paráda. Vůbec nemusíme nad tím vůbec. A už changujou brankaře. Tam je něco špatně. Asi toho pustili už hodně. Team Czech Republic's on fire tonight and they show no signs slowing down in the third. Herto na Budulin. Almost a perfect hockey game for them. When they look at the video, they're going to be really happy. Hurdles won it. Puck scooped up by Kempney. Finland's gained possession along the boards. Přihrávka mu nesedla. Jostling for the puck and it's knocked away. Team Czech Republic's got a hold. Tak to přihraj, ty vole. Quick pass to Lindell. Team Finland's got into the offensive zone. To his teammate. Kubalík vychytal tuhle přihrávku. A Kubalík jede sám na bránu. Sám jde na bránu a dává do růžku. Pane bože. Dominik Kubalík. A Radek Faxa asistence. It's going from bad to worse. Paráda. For these guys. Tohle byl nádherný. Tohle byl nádherný. Vůbec finská obrana byla úplně v prdeli. Češi si úplně rozebrali. Tohle vůbec nekončí. Ještě pořádně rozeberem. Rána jede. Vypichuje. Máme tady Kempního. To je. Rene's got it in the defensive end. And a few players scrambling for cover as the puck sailed a little too close for their liking. Czech Republic pounding on the opposition tonight, generating numerous scoring chances and converting on what feels like almost all of them. Takes the pass. Jaj. Komarov's got it in the offensive end. Se brání puku. Přihrávka před bránu. Nepovedla se trochu. A Češi mají ještě chuť po dalším gólu, mají prostě tam tu chuť, tu žízeň, ty vole, na další gól. Přihrávka před bránu a dává gól a chytil další gól. Oh my god. Filip chytil. To je prostě paráda. Manny laid a beauty of a pass across there. Enough air to clear the sticks and it lands perfectly on the shooter stick. Nádhera. Prostě nádhera. Czech Republic's goal scoring ability has been on full display so far this evening and here in the third. Tady jsme si pěkně Finsko rozebrali. Žádný stres, nic takovýho prostě. To se nepovedlo, mohlo jít sám na bránu. Nic, bodíček. Přihrávka. Přihrávka. Nepovedla se. Pojď. Prostě na jedničku naše obrana. Já bych to nenazval. No, na jedničku, to by přeci nevystřelili. Vůbec ne. Máme poslední minutu do konce, ale Češi jsou hladoví po dalším gólu. Já si střílet z modrý už, ty vole. Přečíslení. Pěkný, hodně moc pěkný vychytání obrany a je tam další gol. Oh my goodness. Hertl, tak se ho dal i Tomáš Hertl konečně. Paráda. Vůbec nevěděli. Vůbec. Ježíš Maria, doufám, že už mají koupenou letenku.
Poletě domů. Co dělá? A nazdar. A je tam další. A Krejčí dává další gol. Takže 10-1. 10-1, pane bože, to mělo skončit. Oh my god. Ty logo. Takže... Žádný stres. Tohle už si těšil týdej. A nebo tam ještě jeden dále! Oh, škody moc. Oh my god. Team Czech Republic's offense really seemed to push the pace there tonight, Ray. From your vantage point down at ice level, what'd you see? Well, they never spent any time in their zone. They had to go back for it, quickly out of their zone, then up the ice. They had the puck, it seemed, way more than half the game. Well, this one's in the books. Úplně jsme Finny rozebrali, takže velká paráda. Vůbec neměli šanci. Takže třetí hvězda, Jakub Voráček. Takže to skončilo Češi nad Finama 10-1, což je kurva nádherný. Takže kdo se mnou souhlasí, že takhle to mělo skončit, tak ať dá like, odběr a sdílí toto video. Já vám moc krát děkuju, nebuďme smutní z toho, za rok to snad vyjde a čus.